Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's! Schumacher. Tak teď jste připraveni, až poté přichází pobel 3, 2, 1, start. Vytočíte masku ven, odkládá druhé, které nasadíte a je třeba ho nasadit až úplně dozadu. Já beru to samé, abyste měli všichni stejné podmínky. Matku tímhle způsobem zasadíte, stačí 2 otočení a pozor, nezapomenout překliknout pistoli do modu utahování. Nasadíte a dotáhnete. Ano? Tak běžte na druhou stranu, prosím pánové, k oběma. Boom na pravé straně. Říkali se, můžete využít na vás, nechci, že vám bude velko pracovat nic nebo bez. Oni mohou spíše překážet. Jsme připraveni? 3, 2, 1. Odvalena, výborně, kolo zpátky nahoru a úplně dozadu, pánové. Tak je tam ještě o kousek dál, ještě o kousek dozadu na kolo. Tak, to je ono, výborně. Tak, matky, hotovo, přečetlo. Tak, to je ono, výborně, a dotáhnu. Meta, 29, 55. A já jsem nestihl zaregistrovat ten nejlepší čas, který mám 18,52 sekundy. 18,52. Děkuji vám, pánové. Podařili jste se zdát se úplně v pohodě, tady nám akorát se nepodařilo nahodit stůl. Schumacher. Schumacher. Schumacher gewinnt. Michael Schumacher ist Weltmeister.